Takže zdravím všechny u dalšího tutoriálu. Dneska si řekneme něco o braších a jejich typech a jaké jsou vlastně braše uložené v lightboxu. K tomu nám poslouží základní cylindr, který si vložíme, dáme ho v edit modu, přepneme, make polymesh uděláme, aby jsme mohli aplikovat několik subdivision levelů a viděli jsme vlastně efekt našich brašů. Všechno to inicioval vlastně Stano na Facebooku, že říká, že bychom si mohli něco o tom říct, protože jsme procházeli, vlastně se dívali. Dívali jsme se někteří určitě na tutoriály od Josefa Drasta, kde použil z Lightboxu například brush, který se jmenuje Track Brush, kterým vlastně dotvářel určité detaily na objektu. Vidíte, že při stroku dochází ke krásnému detailu. Tak, co bych vám mohl říct o lightboxových braších? V podstatě jediný důvod, proč tyto braše zde jsou, je ten, že pokud zmáčknete B, tak se vám objeví tabulka, která už je plná brašů. V lightboxu jsou pouze braše, které se tam nevlezly, protože nejsou používané tak často jako tyto základní. Jediný, a to proto, že třeba některé jsou úplně jenom v malých detailech změněné základní braše. Můžeme si to třeba například ukázat na základním move braši. Pokud dáme BMW, máme standardní move braš. A k move braš vidíte, že jsme použili move. Pokud dáme B, M a vybereme to logic braš, dochází k move, ale už v trochu jinému a určitě byste se dočetli v jeho jako detailech, proč jmenuje se topologický, protože bere v potaz topologii objektu. No a my si ukážeme vlastně základní rozdíl. Pokud si najdete, otevřete si tabulku brašů, můžeme si vyrezetovat tabulku, aby jsme měli tam ty základní braše, které jsme použili, a ukážeme si vlastně rozdíl. Takže třeba například topologický brush bude mít, má základní rozdíl v tom, že pokud dáme masking, auto masking, a pokud dáme BMW, to je move brush standardní zkratka, tak vidíte, že topologic je u standardního move brushe o vyplé, a pokud dáme topologický brush, tak je to tam zaplé. To je vlastně rozdíl, který celé braše v lightboxu jsou. Prostě od každého braše máte 10 druhů kombinací, které jsou nastavené. Určitě doporučuji každý vyzkoušet, co dělá, a já bych rád vám ukázal jejich základy, vlastně jak si některé braše utvořit sami na základě toho, že vlastně modifikujete ten základní braš, protože opravdu v některých případech vytvořit třeba například track braš není vůbec těžké. Pokud ho vyberu, tak vlastně braši se nám rozdělují z braši na typy. Nyní, když si najdeme na braš, vidíte, že tento braš je base type standard. Tak znamená, že pokud dáte BST, tak standard braš, vidíte base type standard. Tak to znamená, že standardní braš pod BST je stejný braš jako braš track. Jak vidíte, že efekt je úplně jiný, ale my si teďka ukážeme, jak vlastně dosáhnout v podstatě stejné věci. Základní rozdíl, který vidíte, je alfa. Takže můžeme vybrat alfu, která je tomuto braši podobná. Zatím nebudeme se pouštět do velkých, úplně do přesných nastavování, protože ty jsou zase komplikovanější, ale a vidíte, že už zde dochází k nějakému typu, vidíte, že dochází k nějakému typu, kdy se nám opakuje nějaký ten tvar. Takže track brush, dá se říct, že vlastně to je alfa, která se nám odvaluje vlastně neustále pořád dokola, jak kdyby jsme měli nějaký váleček, kterým nanášíte jeden na ten samý objekt. Takže pokud si dáme B standard, my tento efekt máme v podstatě, ale něco nám k tomu chybí. K tomu, aby jsme ho trochu modifikovali, upravíme stroke. Stroke je z anglického vlastně ten tah toho štětce, v které máme různé druhy nastavení, takže můžeme si celou tuto tabulku taky přenést doleva, aby jsme si otevřeli tady víc funkcí, takže můžeme rozklikat. Pokud držíte shift, tak můžete vlastně otevřít
všechny věci najednou, takže si můžete rozklikat celou tabulku, kliknete a držíte, rozkliknete si, takže o co vlastně jde. My si aktivujeme v celém tomto modifieru takzvaný role. Pokud to uděláme, dochází k tomu, že celá alfa, vidíte, že celá alfa se nám nějakým způsobem se odvaluje, dochází k tomu, že vlastně se opakuje za sebou, dochází k podobnému efektu jako tady. Pouhý problém je v tom, že vlastně, když se podíváte na detailně, tak při tom strouku nám dochází k tomu, že alfa se opakuje tak často, že nám okraje té alfy ruší vlastně tu druhou, takže to se dá nastavit vlastně v alfa setting, takže najdeme na alfu, ještě si dáme alfu a opět zde je modifier, které můžete zde třeba pomocí této křivky celou alfu modifikovat, vylepšit, pokud dáte intenzitu, tak můžete snížit, tím vytvoříte ostřejší body, vidíte, že už jsme vlastně ten okraj té alfy jsme zrušili. Dochází v podstatě k podobnému efektu, ale jelikož nemáme nastavené úplně přesně všechny věci, tak ten efekt není úplně tak přesný, jak bychom chtěli. Ale toho můžeme dosáhnout tak, že si projdeme opravdu úplně všechny věci, které zde máme, jednu po druhé, a vlastně naučíme se to nastavovat. V podstatě opravdu v Lightboxu jsou všechny ty brushy zastoupené. Když se podíváme, tak třeba tento track brush, vidíte, že on nanáší, no tady je málo subdivision levelů, ale pokud zvýšíme, vidíte, že nanáší nějakou pyramidu. Pokud změníme pyramidu na šipku, tak vidíte, že opakující se šipka. Mezi brushem track 1 a brushem track 3 je pouze třeba ta alfa. Můžeme si to ukázat i na jiných nastaveních, třeba kde máte clay, tak zde máte víc clay brushů, máte clay line. A víte, že se nám vytváří taková zvláštní věc, že taková linea, kterou nakreslíte. Tato linea je opět, můžete ji najít pod částí stroke, protože je to vlastně druh, jakým se to nanáší, takže určitě ji tam můžete najít. Takže my si vezmeme místo clay line, si dáme BCB jako nebo BC, dáme si clay tubes jsou podobnější, takže dáme clay tubes a v podstatě co uděláme, tak je aktivujeme lazy mouse, aktivujeme backtrack a dáme line. V okamžiku, kdy toto uděláme, tak dosáhneme úplně stejného efektu. Vlastně zíbraž nám veme pod bod 1, bod 2, proto tyto dva body, a pak na základě těchto dvou bodů nanáší. My vlastně nemůžeme vidět část toho, protože v podstatě ten brush jde vlastně od toho bodu A do toho bodu B a nebere vůbec povrch v potaz, takže můžete třeba páv, to znamená, že pokud nakreslíte páv a pak jedete, tak vlastně brush vám neuhne nikam jinam, jenom prostě se drží té cesty. Že můžete dát spline je opět druh křivky, která se vlastně vytvoří z jednoho bodu do druhého, a můžete si vytvořit si vlastně, třeba pokud dáte tu path, tak vlastně můžete vytvořit úplně krásně nějaký tvár, aniž byste nějak maskovali. Stačí vzít třeba jiný brush, třeba pokud by stačil jenom BCB, aby byl builder brush, ten vlastně při každém tahu zvyšuje a modifikuje, to si jako vysvětlím, jak je tam rozdíl, to můžeme dát backtrack, path, v okamžiku, kdy to uděláme, tak můžeme tahama pořád dokola vlastně přidávat a pak tam jenom smooth a vyhladíme si třeba ten objekt. Takže vlastně takhle se vlastně dělí všechny brushy. Určitě doporučuji všechny v Lightboxu prostudovat, vyzkoušet, například Rig Line. Vidíte, že Rig Line je taky
taky clay brush. My jsme ho už modifikovali. Vidíte, že ray line. A pokud dáme B a dáme R, tak máme standardní rake, ten je normální, takže vlastně jediný rozdíl mezi rake a rake line je, pokud dáte normálně a aktivujete v modifierech, prostě v té lazy mouse, pokud aktivujete prostě ten backtrack a dáte line, tak v podstatě dosahujete podobného nebo stejného efektu. Více se to dělí do těch detailů a my si postupně projdeme všechny tabulky. V dalších tutoriálech si projdeme všechny tabulky, k čemu která část je důležitá, je alfa a stroke. Stroke je vlastně důležitý na to, jak vlastně celý brush se chová, pokud ho nanášíme, a důležitý je picker, který je, tady vidíte orientaci, tak orientace je vlastně druh, jakým způsobem, pokud kliknete perem, tak vlastně ZBrush měří třeba normals a teďka aplikuje normals buď standardně pořád stejné, nebo může se to nějak modifikovat. Je to opravdu každý brush, v podstatě se rozlišují, jenom když se podíváte, tak jsou ty brushy rozdělené podle druhu brushe, clay, prostě clay, mask nebo trim, a prostě pokud je brush, který je clay, tak druhý jeho brush, který je clay, tak jsou v podstatě stejné brushy, které se dají do cíli úplně stejně. Základní rozdíl třeba clay build a clay tubes. Když si vezmeme clay build a clay tubes, tak je v tom, že vlastně clay build má aktivovaný, pokud si najdeme na základní brushe, tak si můžeme najet na různé modifikace. Když si dáme samples, tak vlastně clay build brush znamená, že pokud vypneme si, ať nám to neruší, tak si vypneme si ten lazy mouse, tak vlastně v okamžiku, kdy máte build, tak v okamžiku, kdy táhnete tam zpět, tam zpět, tam zpět, tam zpět, tak vlastně brush dochází k tomu, že vlastně má aktivovanou funkci build up, to znamená z angličtiny stavíme nahoru nebo přistavujeme, to znamená, že pokud je build up aktivní, tak se vlastně zvedá se neustále, pokud build up bychom vypli, tak se vlastně brush zastaví na určité vzdálenosti, kterou vy můžete zase přidat, ale na okamžiku, kdy znova kliknete a pokud držíte brush, tak se dojde k tomu jenom, že brush to dosáhne jenom vzdálenosti, která je v brushi nastavená, to je několik pixelů třeba. Opět se to dá všechno nastavit v modifierech. Berte to jako úvod, není to prostě, nedá se to ozřejmit jenom v jednom tutoriálu, ale vlastně je to jenom takový úvod, proč vlastně ty brushy tam jsou. Můžete je zkusit a v podstatě, pokud byste si dali práci, tak pokud byste porovnali tabulku u brushe, nastavení a stroke plus někdy picker, tak vlastně všechny ty brushe jsou stejné. Pouze se dělí podle toho, jakou mají alfu a jaký mají způsob nanášení. A podle toho, jak je to base type, ten algoritmus, který oni mají, jakože třeba clay algoritmus je daleko lepší než standard, protože ten clay je vlastně, když se podíváte na, když jsme aplikovali geometrii, můžeme na trochu dáme, tak v podstatě dochází k tomu, že to je clay brush BST, se vlastně vypneme alfu. Tak vidíte, že ten standard brush se chová prostě úplně, úplně jinak. I pokud bychom dali stejnou alfu, jak měl clay tubes, tak prostě by to docházelo by k úplně jiným věcem, protože clay tubes jsou daleko lepší na skulptování než standard, ale zase třeba
PS3 slash ideální prostě brush, kterým uděláte krásné zářezy, protože vlastně slash brush je podobný jak BST, jako B standard, akorát, že vlastně používá jiné nastavení trošičku tohle té křivky, že vlastně BS3 je daleko, daleko silnější v tom svém zásahu do té topologie a vidíte, že všechny ty věci se dají v těch braších nastavit, aby vás vlastně poslouchali úplně, jak byste perfektně potřebovali. Ale pokud jako dá se říct, že nemáte hlavu na to, abyste se s tím zatěžovali nebo nebádali jste v tom ZBrushi úplně tak do hloubky, postačí vám určitě ty základní braše. Zas na druhou stranu je lepší se to naučit, že, protože máte velkou kontrolu úplně nad vším, můžete si vytvořit jakýkoliv braš chcete. Ale pokud jste nějaký jako sochař nebo něco, tak určitě budete používat jenom základní clay braše, kterýma si vystačíte od prostě clay tubes, rake braše a tady těch. Jediný zajímavý braš, který se ještě stačí, je dobré si stáhnout, je crease braš. To bohužel teď nemám na ukázání, ale vlastně crease braš je v podstatě podobný jak BS3 standard braš. Můžu vám třeba zajímavá historka, když dáte B, vlastně máte DEM standard, tak to je vlastně braš, který vlastně vymyslel Damien Kádrle, nebo jak se jmenuje, když se podíváte na Kádrle, ten vlastně ten braš vymyslel. On vlastně přišel s tím, jak vlastně nastavil všechny modifiery a všechny druhy tak, aby fungoval tak, jak se mu líbil. Vidíte, že jeho funkce je zase jiná, dochází k tam, dá se říct, tomu pinching, že to vlastně vytahuje ven tu, tak jak když dáte BP pinch brush, tak vlastně pinch brush třeba stahuje vlastně, vidíte, že pokud se pojďme na tu topologii, tak stahuje vlastně tu topologii k sobě, opět vidíte, pinch je vlastně vlastní type, takže se chová zase jinak jak clay tubes. Nemůžete z pinch brushe udělat clay braže, protože to jsou vlastně, ty algoritmy jsou v podstatě, dá se říct, že know-how Pixelogiku a to je vlastně to, co je zakázané vůbec vlastně sdělit, protože to je ta jejich vlastně ta esence celého programu, jak ty braše fungují a proč je ten ZBrush tak dobrý, v čem je, používá se na skulptování. Tak doufám, že to někoho tady ta informativní část pobaví nějakým způsobem. Snad nebudete zlí, že je to tak dlouhé, ale chtěl bych vám ukázat vlastně, jak je ta rabbit hole u toho ZBrushi dlouhá, že opravdu se dají do detailu. Například můj učitel Ryan Kingsley vlastně vytvořil některé braše, když pracoval pro Pixelogic jako testovací skulptor, například jeho hlavu tady můžete najít ještě celou dobu, že? Která je tam už od ZBrush 3. Takže určitě záleží, jak moc se chcete ZBrushi věnovat, jestli vám to jako se vyplatí, že se naučíte v budoucnosti ty detaily toho nastavení nebo použijete v Lightboxu. Je to na každém zvlášť, můžete třeba i například, pokud byste si na to netroufli, můžete použít Lightbox, nahrát si nějaký brush, pak vlastně ten brush si můžete i uložit, pokud byste chtěli, pokud ho modifikujete, můžete si ho uložit pod vlastním nastavením a nazvat si ho tak, jak byste potřebovali. Tím se může stát, že vymyslíte třeba brush, který bude ideální na něco a v budoucnosti se bude v ZBrushi používat jako standardní brush pro nějakou funkci. V poslední době ale ZBrush vlastně odchází od skulptování víc takovému tomu hard surface hodně, ale jeho prostě předností je prostě milionové zvládnutí milionových polygonů a stále ještě na špici. Nevíme jak dlouho, protože všechno se přesunuje k GPU, k renderování grafickýma kartama a ZBrush jako takový třeba grafické karty vůbec nepodporuje, takže toho může být jeho mínus. Na druhou stranu
plusem je, že nepotřebujete žádnou grafickou kartu na to, aby ZBrush vyjel. Stále je to 32-bitová aplikace, takže jde na každém počítači a používá jenom 4 GB RAM a dokážete dosáhnout obrovských výkonů, takže je to takový zvláštní nástroj, který určitě, pokud byste si ho koupili, má doživotní upgrade, takže za tu cenu, kterou ho nabízí, těch 600 liber nebo kolik to je, tak určitě někdy to stojí za to, než ho prostě pirátí třeba, ale tak to je každého věc, jak je na tom finančně a jestli se mu to vyplatí, nebo jaké jsou jeho cíle se ZBrushem. Takže to by bylo pro dnešek všechno, doufám, že vám to něco dá, určitě vyzkoušet i všechny braši, které tam jsou. Stačí slovník přeložit na Google, normálně máte výsledek toho, co to vlastně je. Opravdu, pokud chcete vědět víc detailů, najdete na Brush, vidíte standard, tak už je jasné, že to je nějaká modifikace standard braši pomocí tabulek Alfy braše. Pak vlastně toho pikru a strouku. My si ukážeme potom v příštích tutorialech, si rozebereme vlastně, jak vytvořit vlastní braš nebo modifikovat braš, tak aby jsme se dostali k nějakému stejnému a vysvětlíme si na co jsou všechny tady tyto části, protože určitě někteří lidi, kteří jsou, tak jsou třeba advanced, tak se jim to bude hodit. Pro začátečníky to bude určitě matoucí, pro ty bych doporučil třeba, pokud jenom si chcou vyzkoušet skulptování, nainstalovat Sculptris, který je od Pixelogicu, je zadarmo a má přehlednější rozhraní, je jednodušší, ale výsledku perfektní pro děti i je pro dospělé na zábavu ve skulptování je perfektní. Takže já se těším teďka a příště na shledanou a link pro Sculptris třeba dám pod video a můžete si vyzkoušet i ten program, je trochu lehčí a nemá tolik věcí, ale určitě je to pěkný začátek, pokud se bojíte ZBrushe. Takže jo, nashledanou.